Ahoj, vítám vás u dalšího reakčního videa. Lidi, je to tady, dorazila první ukázka na horor The Nun. Ještě než spolu mrkneme na teaser trailer, tak si řekneme jenom pár slov. The Nun je už v pořadí pátým filmem z The Conjuring Univerza. No a do tohoto univerza zapadá jednička a dvojka v Zajetí démonů a také Annabelle 1 a 2. Já osobně takhle musím říct, že se mi zdá, že tohle univerzum je tak trošku zastrčený a ve stínu, což je podle mě tak opravdu škoda. Já si myslím, že tato univerzum si zaslouží daleko větší pozornost, protože to má opravdu kvalitní snímky. Dobře, Annabelle 1 byla sice trošku slabší, ale za to dvojka si myslím, že předčila opravdu mnoha očekávání a vyšvihla se opravdu na skvělý hodnocení a podle mě to byl jeden z nejlepších hororů minulého roku. No a tento rok tady je Jeptiška. Já jsem na to hodně zvědavý, protože to režíroval Corin Hardy, což je režisér, který toho nemá za stolik za sebou, jen horor Hvozd a animák Butterfly. Ale i tak si myslím, že to dopadne dobře, protože furt to má z nějaké té aspoň části ten film na starost James Wan, který v tomto případě k němu napsal scénář. To by bylo podle mě na úvod vše. Teďka spolu mrkneme na teaser trailer a pak si o tom povíme. Tohle je The Nun. Já miluju horory a lidi, já mám to nevidět z dálky, ale mám vážně husinu. Tohle byla bombastická ukázka. Naprosto skvělou atmosféru to mělo a já furt z toho cítím tu vanovku. Sice to má na starost, jak jsem zmínil, ten jiný režisér, ale furt z toho jde cítit ta vanovka. Což samozřejmě není vůbec špatný, je to jenom dobře, ale pane bože, ten film se natáčel vlastně v Rumunsku, kde se bude samozřejmě celý ten příběh odehrávat někde v horách v nějakém klášteře. Ale podle mě ta atmosféra tam byla úplně parádně zachycená v doprovodu takové té temné, děsivé hudby. No bomba, já jsem z toho nadšenej. Bylo tam ještě pár takových drobností, co jsem si všiml. Hned ten první záběr, ten byl už takovej odkaz, dá se říct, na tu Jeptišku. Ona se už vlastně ukázala v Zajetí démonů dvojce, tam hrála opravdu významnou roli. A pak také se ještě mihla ta Jeptiška v Annabelle dvojce ve Zrození zla. Ale tam byla jenom opravdu na pár vteřin na jednom obraze, jestli si dobře vzpomínám. Já osobně si teda myslím, že 7. září, kdy film vychází, on teda zase klasicky 7. září to vychází v zahraničí v Americe a u nás zase o ten den dřív, takže čili 6. září, aby se byli přesní.
A já si teda myslím, že se máme opravdu na co těšit. A podle mě tohle bude, nebo aspoň takhle já to zatím cítím, že by to mohl být nejlepší horor tohoto roku. To by tedy bylo vše z dnešní děsivé a tajuplné ukázky. No a já se na vás budu těšit brzy u dalšího videa. Ahoj!